Pardon, Teodor natáčí. Takže, čaute lidi, dneska budeme zkoušet skluzavku, tak jdeme na to. Se těším. No, tak zkoušíme tady skluzavku. No, teď se tady lovil mouchy a teď se otírám o svoji paničku, tak jdeme na ní. Teď si chci hrát. Já? Bojí se bačkory? No, bojí se bačkory? Bum. Dvě. No. Extra. Když teď chceš hrát, tak dneska si skluzavku nepustíme. A o to tak smrdí, ble. Fuj, tady much. Ble. Ten pavouk. Je strašně velký. To je nic, jdeme na houpajdu. Poletíme. A už jsme tady. Tak bye bye. To ještě neskončilo.